Příchod teplejšího počasí láká k procházkám. Oblíbenými místy třeba pro rodiny s dětmi jsou zookoutky. Co všechno taková místa lidem nabízejí, jsme zjišťovali v největším zařízení tohoto druhu v Praze, v zookoutku v Malé Chuchli. Všechny pražské zookoutky mají několik funkcí. První z nich je, že to je v podstatě detašované pracoviště záchranné stanice pro volně žijící živočichy. Takže by zookoutek měl poskytnout nějaký důstojný domov pro zvířata s handicapem nebo ochočená zvířata, která se prostě nepodaří vrátit do volné přírody. Potom poskytujeme školám a školkám, aby se dozvěděli, jaká zvířata žijí v naší přírodě, jak se k ním chovat a podobně. Dospělí i děti tady mohou obdivovat řadu zvířat, která v přírodě zahlédnou jen letmo. Můžou tady vidět spoustu druhů zvířat, ať už od daňků, jelenů, muflonů, divokých prasat, přes různé druhy sov. Je tady spousta krkavcovitých, krkavec, vrána, havran, kavky a pak velmi oblíbené šelmy jako rys, mívalové. Zookoutek v Malé Chuchli se nachází poblíž Slivence uprostřed lesa a veřejnosti je volně přístupný. S ohledem na zvířata by tu ale návštěvníci měli dodržovat některá pravidla. To znamená nekřičet, tu na ani nekrmiť, neprelízať ku zvieratám, neplašiť ich. Asi taká najhoršia, najčastejšia vec, čo sa stáva, že ich krmia napriek zákazu, čo môže viesť až k tomu, že tie zvieratá uhynú. Napríklad, keď používajú čerstvé pečivo, ktoré hádžu kopytníkom, tak tie kopytníky to nevedia spracovať, nafúknú sa a zdochnú. A je to niečo, čo sa tu už stalo ani raz. Pokud mají návštěvníci zájem zdejší zvířata nakrmit, je možné zúčastnit se některé z akcí, které jsou přímo na kontakt se zvířaty zaměřené. Takové aktivity jsou tu pořádány i několikrát do roka. Dovědět se o nich můžete třeba na facebookovém profilu Lesů hlavního města Prahy.